Derby je tu s námi na hodnocení brankář Míša Daněk. Míšo, prohra 0-4, asi velké zklamání, nebude se ti to hodnotit lehce, co? Tak určitě se mi to nebude hodnotit lehce. Já bych řekl, že to byl zápas z maru, protože nic se nám nedařilo. Bohužel to zrovna vyšlo na zápas se Zlínem, kdy kvůli lidem jsme prostě ten zápas chtěli zvládnout a zůstat tam, kde jsme, těma budama, nebo se dotáhnout ještě nahoru. Bohužel nám to nešlo. Rozjela to všechno hned ta penalta před 20. minutou. Bylo to docela brzo, už 2-0, ten zápas už potom se dá těžko otáčet, když 2-0 není nic složitého nebo nic těžkého, ale Zlín už potom čekal jenom na breaky a dával nám goly z breaky. Dneska rozhodla produktivita, Zlín 4x vystřelil na bránu, 5x vystřelil na bránu, další 3 goly. Co o poločase, kdy to bylo 0-2, byl velký řev v kabině? To určitě byl, protože takhle derby hrát nemůžeme. Dobře, tak já moc děkuju. Ahoj. Po zápase je tu s námi i Vlasta Daníček. Vlasto, 19. minuta, penalta, do poločasu 0-2. Takový začátek derby jste si asi nepředstavovali. Tak my jsme si takový zápas nepředstavovali. Těžko se mi to hodnotí, nevím, co velice k tomu mám říct. Vlastně bavíme se o derby už od prvního dne v přípravě a tady prostě s nima prohrajeme, těžko se mi to hodnotí. Ne, nedostali jsme se vůbec do hry, tak jak jsme chtěli. Ne, dopředu nám to nešlo vůbec a dozadu jsme dělali hrubé chyby. A tak jak spolu vyhráváme, tak spolu i prohráváme. A já věřím, že to jako kabina ustojíme a hned další kolo vyhrajeme. I když je to derby, hrozně mě to mrzí. Hlavně vůči kabině, protože opravdu jsem věřil, že to tento zápas tak zlomíme a že ta kabina je dostatečně silná na to, aby jsme to zvládli, ale bohužel nezvládli. Asi i kvůli fanouškům po zápase tam potom probíhalo ještě nějaké vysvětlení s fanouškama? Tak oni si řekli svůj názor, já jsem si řekl svůj názor, Míša Daněk si řekl svůj názor. Jako o co to je, tak když vyhráváme, tak spolu slavíme a když prohrajeme, tak si tam něco vyříkáme, tak v kabině, tak tady s fanouškama v kotli. A opravdu si nejtěžší hodnocení po zápase, co jsem měl. Pojďme se podívat ještě na ten průběh utkání nebo konečné skóre 0-4. Nestřelili jsme gól, byl ten nestřelený gól kámenem úrazu? Tak kámen úrazu bylo to, že jsme tak brzo prohrávali 2-0. To byl ten kámen úrazu. A jaké prostory třeba, nebo jestli byl konkrétní hráč, který dělal nějaké větší problémy dneska? Tak nám celkově dělal problém. My sami jsme si dělali ten problém. My za to si můžeme sami, za tu prohru. Jako. Nedostali jsme se do nich, to je celé. Já ti děkuju za tvoje hodnocení. Zápas už je za námi, další před námi, takže hlavu vzhůru a jedeme dál. Díky.